Krásný den přeju. Dnešní video bude o vaření, nebude o uzení. A chtěl bych vám ukázat, jak já dělám, nebo myslím si možná, že i většina lidí, jak dělá ledvinky. Ledvinky je moje velmi oblíbené jídlo a je to fakt jakoby taková delikatesa, co se týká těch drobů. Ano, srdíčko, bezvadná věc, játra taky super. Ledvinky, ty bych zařadil na takový top, co se týká vomáček. Mám tady, budem používat samozřejmě vepřové ledvinky, nebo vepřové, jak chcete. Co k tomu budeme potřebovat? Velice, velice jednoduchá věc, něco podobného jako na guláš. Jo? Takže klasicky sádlo, já mám možnost domácího, takže to je výhoda, pepř, kmín, cibule, ledvinky a potom na jížku nebo na zahuštění budeme potřebovat hladkou mouku. Nic víc, samozřejmě nějakou vodu, otínku, takový, to už přeháním, že jo. Tak, postup je velmi jednoduchý, co se týká té výroby. Trošičku složitější je, jak ty ledvinky připravit. Protože koupíte je v takovém stavu. Takhle vypadá ledvinka a ledviny všichni ví, že čistí prostě tělo, jsou tam močový kanálky, tady jde v tom, takže to je třeba odstranit. Je to velmi jednoduchý, pro někoho to může být věc, kvůli které ty ledvinky třeba ani dělat nebude. Takže vám chci pomalinku ukázat, že opravdu na tom nic není. Důležitý je tu ledvinku, jak takhle máme na placato, tak si ji vzít a podélně uprostřed ji rozříznout. Jo? Takže takhle podélně ji rozříznu. Podívejte, jedu pomalinku. Jo. Takhle ji otevřu. Tak. A to, co nám tam vadí, jsou tady ty kanálky. Můžeme se s nima hrát, můžeme opravdu vyřezávat kousíček po kousku, takhle, jo. Nebo to můžeme vzít z většího a odříznout prostě větší kus. Jo, to už je na každém, ale nic na tom není. Jo, podívejte, jak tohle krásně jde. Tak, to se samozřejmě vyhodí tohle. A takhle já mám připravenou ledvinku. Jo. Tohle to už nic není, jo. To už tam, i kdyby to tam zůstalo, nic se neděje. A teď jsou dvě možnosti. Pokud to uděláte jako já, tak stačí tu ledvinku omejt a máte vystaráno. Pokud byste byli méně zruční, i když, jak říkám, nic na tom není. Tak ještě další možnost, dělá to hodně kuchařů, nebo spíš kuchařek, bych řekl, že ty ledvinky takhle očištěný, jako to mám já, teď, jak jsem vám to ukázal, tak je vezme a ještě třeba na noc namočí do mlíka. Je to z toho důvodu, že tam, kde prostě zůstala nějaká moč, nějaký ty močový kanálky, tak to mlíko to z toho dostane, že pak ta ledvinka prostě není cítit pomoči. Ale tohleto už je prostě na 100% připravená ledvinka, která už stačí prostě jenom opláchnout ve studené vodě a může se okamžitě používat, není třeba to máčet. Takže tímhle způsobem si připravíme všechny ledvinky, omejeme a nakrájíme. Takže já to teď jdu udělat, až to budu mít hotový, samozřejmě nemá smysl, abyste na to koukali celou dobu, až to budu mít hotový, tak se zase pozvu. Tak, ledvinky mám zbavený těch kanálků a teď se připravíme nebo nakrájíme. Já osobně mám radši, když prostě něco v té puse žvejká, takže já se dělám prostě na takhle větší kusy. Oni samozřejmě se ještě smrsknou, že jo? Ale lze i na menší, jo? Jo, jak prostě kdo to máte rádi, jo? Takže tím způsobem si to prostě nakrájíme. Až to bude, tak vám zase řeknu dál. Jo? Takže těme tím takhle, aby to prostě vypadalo. A
No, nedělá se to na kostičky, jako třeba u guláše, a dělá se spíš na takový, prostě proužky, no. Jo? Tak, jdeme k samotnému vaření. Maso mám nakrájený, všechno mám připravený, vomastek, sádlo už mě taky rozehřálo. Prvním, čím začnu, je kmín. Kmín se dává prostě na vomastek jako první, aby se pěkně orestoval. Přiměřeně, jak to má kdo rád. Jo. Takže takhle, orestovat na spalném sádle kmín. Stačí opravdu pár vteřin. A na to jde cibule. Já tady mám jak červenou, tak bílou. Není to žádný záměr, je to prostě jenom čistá náhoda, když jsem to měl prostě k dispozici, jo? Takže, jo, a důležitý je, že, nebo ne, není to důležitý, ale je zbytečný krájet sádlo na kostičky, na malinkatý kousky. Stačí prostě na ty proužky nebo na kolečka, je to úplně jedno. Tak, a cibuli budeme dělat dotmavá, aby se omáčku měli tmavou, jo, protože nebudeme používat žádný barviva, nebudeme používat nic, co by nám tu omáčku stmavilo, budeme používat čistě prostě přírodní věci, takže ta cibule se oroste hodně dotmavá. Už se vám to někde ukazoval, teď abych nekecal, nevím přesně, ale v něčem to prostě bylo, nějaký omáčce, nějaký guláši, nebo v čem, nevím, přesně, už to fakt nepamatuju, ale je prostě potřeba jí hodně do tmavá, to by si skoro do černa, a potom ta omáčka je taky tmavá. Takže já teď budu restovat tady ve cibuli, budu dělat do tmavá, až bude tmavá, tak do toho přidáme nakrájené ledvinky, podusíme, jo, zase se potom hostu, jo, tohle není potřeba, aby jsme byli dlouho. Tak, teď si připadám jak míchačka, podívejte, cibule už je skoro tmavá, úplně skoro černá, paráda. Ještě míchám tady zároveň jížku, to už taky krásně tmavné. Jížka vlastně jenom sádlo a hladká mouka. Tak, hlavně s tím pořádně míchat. Tak, a teď, jak jsem říkal, cibule jde hodně do tmavá, do černa. Jak toho dosáhnout, to dělám v tom videu, co tam je zabíjačkový guláš. Jo, takže tam si to můžete pustit. Tam je to prostě krásně vysvětlený. Tak, a teď vlastně, jak mám cibuli už do tmavá, tak můžu dát ty ledvinky. Jo, vysypuje tam. Samozřejmě, orestu na tom omasku. Jo, teď je samozřejmě jasný, že ledvinky mají jinou teplotu než to v tom hrnci, takže to chvilinku trvá. Nezapomenout na jížku, míchat, a i není spálená. To by to bylo hořký, to by nám nešmakovalo. Takže, orestuju a zaliju vodou. Můžu i posolit. Klidně i opepřit. Ale to není důležitý. To prostě s ním budeme dochucovat až na závěr. Tak, důležitý je samozřejmě míchat. Na nic nezapomínat. A to fakt krásně voní. To víš, že to voní, Eliško, cibule, sádlo, to je vůně, to je jasný. Tak, až budu mít odestavený ledvinky, zaliju vývarem, nebo klasicky vodou. Já můžu i vodou, protože opravdu podívejte, co těch ledvinek mám, jo. Takže je zbytečný tam lejt vývar, ale někdo, kdo chce, prostě, tak samozřejmě může, tam jako je to úplně jedno. Já budu dělat celý hrnec, je nás dost, takže aby jsme
snajdli všichni, takže prostě uděláme plný hrnec omáčky. Máme tady, ani jsem to nevážil ty ledvinky, ale podívejte, jsou, já nevím, 25% toho hrnce, možná 30, jsou jenom, je jenom maso, jo, takže bude toho dost. No. Jo, takže teď se odmlčíme, já budu tady ještě míchat s tou výškou, aby se mi nespálila. A už to začíná bublat tady. Jo. Tohle to mi vždycky hrozně chutnalo, prostě tu šťávičku. Jenom takhle ochutnávat. Já se vezmu nějakou žuci. Jo, a takhle prostě opatlat. To je dobrota. Tak. Furt míchat, až se nic nespálí. Za chvilinku zaleju vodou a budu vařit do měka. Takže až to bude vařený do měka, tak zahustíme výškou. To vám samozřejmě ukážu, že jo, to je jasný. Mezi tím si uvařím rýži, protože rýže je něco, co glidvinkám patří. Ale zrovna tak to může být třeba houskový knedlík nebo třeba i obyčejný rohlík. Jo? Jo, když je čerstvý, měkký, tak i k tomu se hodí. Jo? Prostě je to jakoby guláš, jo? Takže chleba, rohlík, není problém. Jo? Ale nejlepší to prostě z rýží, jo? A nebo s houskovým knedlíkem. Tak, ledvinky jsou měkký. Před chvilkou jsem je chutnal. No to i smrsklo, podívejte. Ale pořád, co jich je tam, tak by pomalu ta měchačka stála. Tak budeme zahušťovat. Klasicky jížkou. Jížku už mám vychladlou. Tak ji tam nasypu. Přibližně vím kolik. Nicméně tak jako tak. Posedám o trošičku míň. A uvidím. Je třeba nechat tu jížku rozvařit. Jo? Je to prostě mouka. Mouka s omastkem a teď, sice jsem jí tam dál, ale zatím se furt nic neděje, jo, takže je třeba nechat rozvařit. Takže já si to tady takhle ohlídám, až mi to zhoustne, dochutím, dává se jenom sůl a pepř, nic jiného a potom uděláme ochutnávku. Tak, všechno hotové, nastává ochutnávka, koukněte, jak to vypadá. Takhle, když můžu, jo. Takhle ty ledvinky, oni se i smrskly trošičku. Tak. Liško, schutí do toho. Nespálit, je to horký. Hodina pravdy. Je to super. Je to super, no. Povedlo se to. No, tak to je super. Mám radost. Mě to hrozně chutná ledvinky. Děkuji. Z těch drobů jsou fakt jakoby takový top, no. Jestli ještě udělá dobrá rejžička k tomu, super. Tak jo, takže já doufám, že se vám náš návod na výrobu ledvinek z rýží líbil. Možná někdy časem ukážu, jak udělat skvělou rejži. Uvidíme, neslibuju. A do té doby se mějte moc fajn.